Měl bez trička, tady bude muset ještě být v treskách. Bude na sázku. Já jenom věřím, jsi řekl Ne, kámo, já s tebe brečím. Ano, a je tu ještě jeden úkol. Číslo 2. Dělej, ne. Budu tak chtěla. Dělej, ať to mám natočený. Ne, vůbec jako. No jo, Ne. no jo. Ty si vyber, jestli ještě stapem můžeš. Ale to by stačilo. Páťo, dělej druhý. Dej se trošku. Dělej 5 vteřin, ne. Ne, já už nemůžu. Dělej 5 vteřin.